klimatizaci. Jo, 3, 2, 5. Pohodovou jízdu a krásnou bezstarostnou dovolenou přeje Toyota Trendstar Olomouc. www.toyota-trendstar.cz Taky pomalý. Nádherná Maja, Olomoucká 64, Šternberg. Srdečně zve vaše Valo. Říkáš, vole, jaká prsta. Jak ti to dobře brzdí, ty vole, ale. Tak jsem brzdil tak, že mi to potovalo, vole. A za dobrou cenu. Herman, u firmy Pakl. Garážová vrata Herman vám namontuje firma Pakl. To je, to vypnou.